Čau lidi, dneska jedem pro oktávku, vyměňujeme to za Husqvarnu, je to 4x4, jedem jakoby pro oktávku a takže tak. Chceš to natočit znova? Čau lidi, dneska čau lidi, takže dneska jedeme pro oktávku, vyměňujeme to za Husqvarnu a no přesně tak, dneska no jako je večer. Čum lidi, tady Pajda, dneska jdeme pro oktávku jedničku ve 4kolce, vyměním to za Husqvarnu, jo, tady je řidič, tady je Ujo, Paťo, skoro, tam je Husa a budou z toho banger videa. Musí být. Furt samý vraky nakupujeme. Ani jedna. Tak oktávku už máme, už směrem domů, za náma jede Denis s Honzou, prachy jsme dostali a tak, takže se ozveme, až budeme na lovce. Takže máme tady vlogísek. Všichni mají párek, čuráci. Kde jste s tím byli? Tady je ta kráska. Pozdě jsem to zapl. A máš spod záměrem. Takže takhle to vypadá, je to bordel jak prdeli. Tank. A má to kožený sedačky s výhřevem v elektrice. A je to bouraný na bok, no. Ale nefunguje čtyřkolka. Ale motor jde pěkně. Takže ještě cestou pojedem pro skútra. Včera jsme koupili 2, dneska ještě jeden pro jednoho. Je to kousek od nás a rovnou, když jsme vzali oktávku s tažným, tak se proto otočíme. Z toho bude tak nějaký video z těch skútrů. Dobrý den. Jaké máte pocity z tohoto auta? Moje pocity jsou takový, že to je to stopu. Podle mě, jak tam má, to nemá to okno, tak to bude plný vody. Takový pojízdný byl tady, pane. Vyplatilo se to? Já nevím, no. Hlavně má větší hodnotu ten vozek, než to auto. Ten vozek je bez papíru. Kurva, tak to ne. Ne, já si myslím, že to je paráda. 1.8, tečko. Hoří to. Pojďte mi tam někdo házet Dáme rozhovor s Petrem. Jaké máte pocity? Pocity mám velmi dobré, je to dobré auto, líbí se mi to, dobrá pro Pavla. Perfektní. Děkujeme za rozhovor. Ještě něco? Vy tam házet prachy.
mám plný a tam je 1000 otáček, vole. Musím nic rozjet. Víš co, tak teď jsem otevřel okno, všechno lítá na mě. Cedrku. Jo, tak Majko funguje. Chuj, kam jedem? Je to. A musíš to rozjet na tu trojku. Co, pocity? Na piču. Mám to nějaký rozmazal. Kámo, já mám všechnu trávu v držce. Ty pičo, tak kolik tam poletíš? Tak to jsi čurák. Hodil, vole, rukáv. Myslím si, že na zimu budeš to mít dobrý. Už to nasazuj. Malou rychlost máš, vole. Jsem se, že tak cíplo, vole. Co to je hrabe? No, tak brácho. Já jsem tím chtěl právě zaparkovat. Byl přímo k ním. Byl vymyšlený. Dobrý večer. Kvalitní jízda. No, to kurva. Chceš se svíst? Pojď, s náma. Tady nech holky, no pojď, to projet. Ujedou, ale. Prosím tě. Jsem klíče a... To je super. No to mě vůbec. Pojď, my tě svezem. Co říkáš na pocity, dobrý? Mrtě. Jde to. Myslím si, velkou rychlost. Na zimu dobrý, ne? Tu 4 to chci vypravit. To je hrabe furt. Na zimu si myslím, že fajn poježdění. Čau, bejci. Zapínáme pásy. Jdem. Dávaj. Musím to rozjet. A jde to? Nebo to teda nejde? Jo, jde to. Jde to? Už jsme našli fígl. Jo, Fígl? Kámo, tam je ta značka, já si ji bojím. To uvidíš. Nedrž to. Vypíš! Dávej! Ještě daj, drž ho. Malou rychlost máš. Rozjeď to víc. To můžeš jít až rovně dál. To jde dobře, ty vole. Já nevím, jak to tady je daleký, vole. Tak to vem nahoru to vem. Ne, nahoru to je na píču, tady jsi do kopce, víš? Tady jsi z kopce dolů. Píčo. To se spoznal úplně. Nevím, jak to vede. Brzdí. Ty píčo. Ale nahoru jsi to docela valil. Jsi to docela nebal, já jsem si chvíli myslel, že jdeš po asfaltu. A hrabou máme jenom přední? Všechno. No to zabere až potom, až když předek je v píči. Jo. No to chce nastavit, aby fungovala furt, víš? Jo. Aby to furt jako hrabalo. Já vím, že jste říkali, že to je nějaký tam na to. Ty píš. Kámo, to je vymaco. Mám rychlost, ale zase. Malá rychlost. Dolů to je lepší, ale. Bylo to lepší, to jde víc. Tak to vezmu na.
Mám dobrý cíl, ty vole. Ty běž. Píšťo. To nedáš telefonem, viď? To vytoč. Pojď! Píču, že jsem volant. Tam nebude nic vidět, vole. Proč ne, vole? To už je to takhle lídá celou dobu. To má Ty stabilizátor. musíš to držet. Marku, podrž to. Ještě vás stříknu, nemůže vole tady Zkus to. Já jsem dobrý ten. Zkus to chvíli. Já jsem krčí úplně. Kam to bys odletěl? Jo, ještě bych to stěl, protože tam čakám. Ještě bychom tady přijeli, ty vole. No. Mám linka, veď? Tam dolů to je lepší. Dolů to je lepší. To, tož tady já jdu. Jdu zle. Já už teď už ale 4 funguje. Viděl, že to funguje. Byla jsme na ledničku. Já jsem si takovou cykl na strop. Matka videa musí být. Ty král. Ty píču, to se vyberou. To vybereš, pojď. Ty píču. Já si pošlu snap. A já jsem si říkal, proč to nedělám. Kdo mi volá? No, Míšo, Drž to. na Libecině. Ty píčo. Na Libecině, jakoby, jak to bylo Hárovým pole. Jo. Píčo, volá ti furt Kristián, vole. Ne. To nejde vidět. To nejde vidět. Ale čistý koleso. Bahno ve vlasech? Mám. Máš bahno všude. Kámo. Teď furt? Ne, já ne. Teď já jsem tě furt. Já to umím. Ne. Ne. Chcę być moim